kdekoliv v tom městě, kde, když na nějaký místo lidi zapomenou nebo nepoužívají ho, tak ho okamžitě ta příroda veme si k sobě a začne to takhle zarůstat. A to můžete pozorovat chodníků podél domů, po kterých lidi nechodí a už tam rašejí nějaký byliny, nebo i třeba, když někdo nechá díl zaparkovaný auto na jednom místě, tak už kolem toho auta rostou nějaký plevele. A můžete vidět prostě tohle všude kolem sebe, že ta příroda je pořád jakoby připravená a pořád čeká na svou příležitost. Zvířata nebo ty rostliny, co žijou kolem nás, tak posuzujeme podle toho, jaký mají pro nás význam. Buď to jsou to zvířata užitečná v uvozovkách nebo v uvozovkách škodlivá, anebo ta ostatní, a to jsou právě ta neviditelná, která pro nás vlastně žádnou zvláštní důležitost nemají. Ale ty uvozovky jsou tam proto, že to jsou skutečně jenom naše lidské pojmy. Jestli je něco užitečné, jestli je něco škodlivé, tak vlastně nám neříká vůbec nic o tom, jakým způsobem to zvíře nebo ta rostlina žije, ale je to jenom čistě náš osobní, vlastně takový docela sobecký pohled. A kromě toho tohle dělení na všelijaké ty užitečné a škodlivé druhy, tak se mění v čase. My jako tím, jak se mění příroda, jak se mění naše okolí a jak se mění i naše poznání té přírody, tak se mění vlastně i to, které ty druhy považujeme za užitečné a škodlivé. A dneska už nejenom odborníci, ekologové vědí, že to dělení na užitečné a škodlivé druhy, že je vlastně úplně špatně a úplně falešně, ale myslím, že to už chápe i většina ostatních lidí. Já asi můžu rovnou říct, v případě těch kytek nejde spíš ani o neviditelnost, většinou jsou viditelný a většinou člověk dokáže poznat, když má jako na to cvičený oko, ale spíš o to, že my určitý části krajiny nebo některé kytky konkrétní nebo některé části třeba typicky městské vegetace systematicky přehlížíme a už dlouho. A většinou je to ta vegetace, která, nebo jsou to ty kytky, které nebyly nikde jakoby cíleně vypěstované, netvoří takový ty hezký zahrádečky, takový ty hezký geometrický vzory, na který jsme zvyklí, ale vytváří i nějaký hustý chuchovalce, nějaký roští, nebo nějaký podivný zelený šlemy na okraji chodníků a pod mostama a podobně. Většinou jsou to křoví a vůbec typ krajiny tvořený nějakýma pestrou směskou nějakých invazních a domácích druhů v těch městech. A je pravda, že v tomto případě opravdu mají lidi tendenci okolo toho chodit jako okolo zdi a vůbec vlastně do toho nekoukat, nevšímat si, co tam žije, jak se to chová a jestli to vlastně vůbec, co je vlastně vůbec zatím, jestli to je zajímavý nebo není. Často se setkávám i s tím, že lidi vlastně neznají v těch místech vůbec své nejbližší horizonty, protože nikdy nepřekonali tu hranici, že by skrz takovouhle vegetaci prolezli. Naopak je mým koníčkem i zábavou tuto krajinu prolízat. A je to teda i moje práce části a vlastně objevovat, co v ní je. A zpětně potom lidem vlastně ukazovat, že to je strašně zajímavý a že takováhle vegetace a takováhle krajina dá krásně do toho města a jeho života i sociální začlenit. Ty invazní druhy většinou jsou jedovatý, většinou mají akorát ty úžasné vlastnosti, jsou vůbec schopný v tom městském prostředí přežít. To je příklad dneska zmiňovaného prasenu žláznatýho nebo toho staroznámého akátu, ale spousty dalších. Většina z těch invazních druhů je ze Severní Ameriky nebo různých částí Asie. A teprve když do toho křoví nebo do toho okraje městského opravdu vlezete, tak si uvědomíte, že vlastně jste celou dobu možná něco jako úplně jako míjeli, že tam je vlastně nějaký jako další jako rozměr toho města, který vám zůstává utajený. Já bych ještě možná zmínil takový jeden můj soukromý experiment, který provádím už několik let, že v takovéhle městské vegetaci spím a koukám právě, jak na ní lidi koukají, jestli se mě v té vegetaci všimnou.
A musím říct, že opravdu jakoby se mi i fyzicky osobně potvrdilo, že to je opravdu přehlížená část naší krajiny, protože jsem několikrát spal i třeba mezi dvouma refížema tramvaje v takovým jako hustým křovíčku přímo u zastávky a podobně. A nikdy si mě nikdo nevšiml, nebo vždycky ty lidi procházeli okolo a vždycky koukali jako někam jinam. Takže já jsem na to zkoušel koukat z pohledu těch kytek nebo toho místa a vypadalo to, že jsou takovýhle věci naprosto přehlížený. Často překvapivě ta městská krajina je i refugiem nebo jakoby útočištěm některých taky přehlížených druhů zvenkova, který v té současné krajině, která vlastně je buď extrémně intenzivní, ta zemědělská krajina venkova, nebo naopak úplně opuštěná, ale chybí takový to sem tam pošudlávání, extenzivní management, který prostě byl typický třeba až do první poloviny 20. století. A ty druhy jakoby v té volné krajině mizej. A překvapivě se často stává, že ty města jsou opravdu takový jakoby ostrovy biodiverzity a útočiště těch dřív poměrně běžných druhů. Takže i vlastně z tohoto pohledu jde o strašně jakoby zajímavý fenomén, který si lidi možná neuvědomují a když odjíždějí na víkend za přírodou do Krkonoš, tak jim nedochází, by se to, když to řeknu hodně jakoby nadneseně, jste tak mohli jakoby posadit na svém vlastním dvorku a podívat se, co tam pořádně mají a možná byl překvapený. Tak já vlastně asi bych řekl, že to spíš budou ne neviditelný, ale spíš přehlížený, protože oni jsou některý docela převiditelný, třeba teďka, jak tady koukáme na tu nutry, nebo některý jako stromy a kytky se jsou vidět docela dobře, ale spíš typický pro ty města je, že lidi přehlídnou, pokud oni fyzicky přímo nezakopnou. No, ono s tím, s tou neviditelností nebo s tím přehlížením je to vlastně vzájemný, protože dá se říct aspoň, co se týče zvířat, tak většina těch zvířat vlastně ty lidi nijak nevnímá. A spousta z nich vůbec člověka k životu nepotřebujou a je to pro ně jenom taková přírodní síla, jako je počasí třeba nebo tak. Takže my jako lidi bychom se mohli pokusit o to, aby jsme tuhletu překážku, tuhle tu bariéru prolomili a o těch našich sousedech, kteří žijou spolu s náma tady ve městě, tak se dozvědět něco víc. Tady na tom místě, kde jsme, tak ještě před chvílí, možná, že některý z vás ji viděli, jak tady plavala kolem nutrie. To je velice zajímavý zvíře, který v Praze vlastně žije teprve pár let a nutrie pochází z Jižní Ameriky, ale v Evropě se léta chovala jednak na kožešinu a jednak na maso. Když kožešinové farmy skončily, když se přestaly vyplácet, tak řada těch zvířat buď to úmyslně byla vypuštěná do přírody nebo nějakým způsobem unikly a strašně rychle se tady rozšířily, protože zejména ta Praha se jim zalíbila tím, že nutrie pochází z Jižní Ameriky a je to vlastně jako zvíře, který, no, co říkáš, je tam? Tamhle plave. No tak pojďme se za ní podívat. I když teda je nutno podotknout, že správně by se nutrie neměly krmit, protože to není zvíře, který by působilo v tom pražském prostředí úplně kladně. Ta Praha je pro ně výhodná, z toho důvodu, že v každém městě je vždycky o něco vyšší teplota než v okolní krajině. Uvádí se, že v Praze je, tady jí máte možná za stromem, tady pojďte sem, tady odsatí uvidíte. Uvádí se, že v Praze je ta průměrná roční teplota asi o 2 stupně vyšší, což na první pohled se zdá, že nic moc neznamená, ale v tom celkovým celoročním průměru to dělá hodně. Vltava pro ně má další velkou výhodu, protože v zimě nezamrzá. Už od 50. let, kdy byla dokončena soustava přehrad nad Prahou, tak Vltava v Praze nikdy nezamrzá. Takže to se těm nutriím taky líbí. No a pak se jim samozřejmě líbí to, že jim lidi házejí tady různé dobroty, krmě je. Třeba je takovej vodní pták, který ho tady neuvidíme.
mimo jiný teda kvůli tomu, že tady jsou ty nutrie. Ten se jmenuje slípka zelenonohá, když tak si to můžete potom doma najít, nebo kdo z vás je technicky šikovný, tak si může slípku zelenonohou hned vygooglit na telefonu. A to je takový pták, který hnízdí v pobřežních porostech, v rákosí, na břehu kolem vody. A ta nutrie je bíložravec a tyhle ty porosty, tyhle ty kytky jim prostě vyžírá a ty slípky nemají kde hnízdit. A došlo to tak daleko, že oni byli vlastně z takového určitého zoufalství dohnaný k tomu, že začali tady v Praze konkrétně hnízdit na stromech, což je pro ně úplně nezvyklá věc, protože oni celým svým životem jsou přizpůsobení k tomu, aby se pohybovali někde v těch vodních rostlinách, mají strašně dlouhý prsty a přesto jsou donuceni k tomu, aby se škrábali někam na stromy a tam si stavili hnízda. Takže za to můžou mimo jiný ty nutrie. No a určitě jste si všimli hnedka vedle nutrie dalšího ptáka, který tady taky nebyl od jak živa, a to je labuť. Konkrétně to je druh, který se jmenuje labuť velká. A ta se v Praze objevila poprvé někdy asi před 50 lety. Předtím tady vlastně vůbec labutě nebyly, ale... A to má společný i s některýma dalšíma ptákama. Ona postupně objevovala v Evropě města a postupovala od západu směrem na východ. Takže nejdřív třeba byla v Německu a v těch 70. jako ve městech a v těch 70. letech ty labutě dorazily i do Prahy. A dneska jich tady jsou stovky a můžete je vidět podél Vltavy skoro všude. No a tamhle toho ptáka vám nemusím určitě představovat, to je holub domácí a to je druh, který původně kdysi hnízdil jenom na skalách a dneska už se s ním nesetkáme vlastně vůbec nikde jinde než ve městech. Ten svůj původní způsob života úplně opustil, přestěhoval se do města a tady hnízdí na místech, které mu ty skály nejvíc připomínají, to znamená na domech, ty hnízda si staví třeba na půdách nebo v nějakých výklencích v domech. Výborně, je to straka, ano, no, je to straka a to je taky pták, který začal to město objevovat teprve poměrně nedávno, třeba před 20-25 lety se začaly ty straky stahovat do Prahy a dneska jsou to významní nepřátelé drobných pěvců, který mají veliký vliv na jejich život, protože žerou vajíčka a někdy i mláďata těch jiných drobnějších ptáků. A je to šalvěj, která roste na českém krase a v takovýchto místech. A je to jedna z kytek právě, která má ráda teplý, výstulný, sluneční stráně. A jsem se dostala vlastně z krajiny mimo město. Zdrhla jsem. A ještě jsem chtěl... Jak jste poslouchal o těch zvířatech, které se přišly od někud odjinud, tak to je taky strom, takový invazní strom, který se sem dostal z severovýchodní Číny a z Japonska a z Koreje. A je to, jmenuje se prasač žláznatý, se připomíná jasan, možná někdo znáte jasan. Jeho zajímavou vlastností je, že se dá krásně lámat a dají se z něj vyrábět perfektní zbraně. Meče třeba. Půjďte si to schválně, chceš? A jemu to nevadí, on vždycky, když ho takhle utrhneš, ten strom, tak on další rok vyroste a říká se, že vyroste někdy až o 2 metry za jeden rok. Takže roste strašně rychle. A chceš taky jeden? Chceš taky jeden meč? No? Ale pojďte tam, počkej, hodíme na druhou stranu. Máš meč? Jo. Jiný, jo, za jo. Ten, který máš, se ti nelíbí. Takovýhle. Ještě někdo meč? A oproti jasenu má strašně krásně se poznám, že má strašně dlouhý ty listy. Tak, nevadí mu auta, mu nevadí výpady z aut, nevadí mu vysoká teplota,
nevadí mu právě, když mě fyzicky volamuje, nevadí, když se solí v zimě. Takže je ideální do města na ten strom. Tahle kytka, možná si nikdo si nevšimne, to je taková maličká, nenápadná, ale je strašně legrační tím, jak se jmenuje, se šedivka šedá. Někdo měl potřebu říct, že je opravdu šedivá a opravdu šedá. Tohle to je jiná kytka, která se vám bude líbit, jo. Jak dospělým a dětem. Má takovýhle krásný kulatý hlavičky, je to taky invazní kytka. A jmenuje se Bilotrn kulatohlavý. Takže krásně ten název toho, ty kytky popisuje, tak dobře vypadá. A je to nádherná dekorativní kytka, kterou potom snadno poznat i v zimě, kde zůstane jako taková krásná slaměnka tady na těch místech kamenitých. Tady ta malá kytička, taková ta zelená, co je v ní, tady to hovínko, jo, tak se jmenuje rozchodník. A ten rozchodník má takový tlustý válcovitý listy. A v těch listech si tu vodu vlastně schovává taky pro případ, že by ta půda okolo ně úplně vyschla, měl hroznou žízeň a měl se z čeho napít, jak se může napít z vlastních listů. Hele, tam je netvařet křovištní, tady zdrhnul, tady ten, a to je severoamerický ten, takový jak bobovitá zelenka. Ten jako je s těma lichospeřenýma listama. Jo, tohle to se jmenuje netvařet křovištní, tady to roštíčko, takový to. A je to kytka, která utekla od někud nějaký kultury. Jo, ta kytka to je Indián, ta kytka ze Severní Ameriky, tohleto. Tamhle to je dub, že jo, to není žádná invazní kytka, dub letní. A ten se sem pravděpodobně dostal pomocí nějakých zvířat, které už jsme viděli, například ty straky, které ty duby hrozně rádi nosej, ale jsou nepořádný a občas se stane, že jim nějaký z těch dubů z toho zobáku vyklouzne a spadne někam, kde to nečekal, a tam může vyrašit, jako třeba tady na té navigaci té řeky. Já jsem slyšel, že si dneska prý chcete vyrábět nějaký kostýmy, nebo budete vyrábět nějaký kostýmy. A já si myslím, že tady ten krásný modlák, který se jmenuje Ostropes trubil, ten se k té, to je blízkovýchodní migrant, ten se sem k nám dostal z Blízkého východu. A je to takový starodávný plevel v okolí baráků a právě center měst. Má takovýhle krásný bílý chlupy. Tušíte, k čemu by ty bílý chlupy mohly být? Ty fungují právě jako takový... Je to ta světelná elektrárna, ale to odváží. Přesně tak, to je opačný princip. Oni se toho světla potřebují zbavit, toho tepla přebytečného. A zároveň ty chlupy brání tomu, aby ten list se přehříval. No, takže to stipnulo docela dobře. A proto v uvozovkách je ta kytka takhle krásně bíle chlupatá, protože roste na teplých místech, kde by ty chlupy neměla, tak by se z ní stala křížela nebo by vůbec nevyrostla. Tak by se tak na ostropsa trubila už příště nešahat. No. A zároveň je hrozně hezká kytka, že jo? Tak. Tohleto je obrovský silo vlastně bývalého olševického přístavu. Tady v tom se třeba schovávalo obilí, nebo skladovalo obilí. A to, že se tam skladovalo obilí, je krásně vidět i proto, že nejspíš možná opravdu z té staré populace toho obilí, tady ještě toho obilí maličko zbývá. Tady ještě je takový ostrůvek tady nalevo nad náma. Jinak těm břízám a těm stromům to připomíná skálu, na kterou rostou normálně. A v podstatě je to strašně rychlý proces. Třeba ty města poté, co jakoby kompletně celý zaniknou, což je celá krásně v jedna ruinách Černobylu, tak poměrně hustou vegetací zarostou už v řádově jako několika letech, jo, že ten proces je fakt rychlej. A týká se to teda zvířat samozřejmě taky, tady v těch dutých prostorách hnízdě holuby pochopitelně a možná, že kdyby jsme tam zapátrali, tak tam najde třeba netopíry nebo nějaký další takovýhle zvířata. Představte si, že ty kytky sem doplou v nějakém kontejneru, nějaký třeba zásoba nějaké obilí nebo něco takového a vypadne z toho nejen tady ten oves, to tady máte vedle sebe, to je vidět, že tady vozilo pro obilí, ale vypadne z toho i slunečnice a to tady potom i klíčí. A takhle se sem ty jednotlivé kytičky právě dostávají. A kdo z vás, milé děti, má rád všelaký smrádky? Líbí se vám, když něco smrdí? Kdo má odvahu si ty kytce čuchnout? Já si něco smrdí. No, ale ta kytka se jmenuje Škarda smrdutá. Jo? Je to taková typická kytka tady těch ruderálních míst a její zajímavá devíza je ta, že smrdí. A takže, když byste třeba chtěli rozdělit kytky, které neznáte, do nějakých základních kategorií, tak je třeba můžete rozdělit na ty, které vám smrdí nebo které vám voní. Možná jste si všimli, že tyhle ty místa, po kterých teďka chodíme,
nejsou tak ošklivý, jak jste si mysleli, nejsou tady prostě jenom ty hovínka a odpadky, ale že tady jsou hrozně pěkný kytičky. A tohle ten úsek je vysloveně krásný. Jmenuje se Hvozdíček prorostlý, tady ta kytka, protože má takový prorostlý jako lístečky, jo. A je to docela, není to úplně běžná kytka, je to docela vzácná. A potom je tady jedna, o které bych se vás na něco potřeboval zeptat. Takhle ta kytka, ta se jmenuje Mrvka myší ocásek. A opravdu spíš takový potkaní ocásek, teda až takový volesalej, jo. A je to zase kytka, která byla dřív hodně vzácná, třeba ještě před 15 rokama. A tak nějak podobně jako ty holuby nebo ty labutě, si zvykla na město a posledních několik let se masivně šíří veškerýma městskýma biotopama a krajinama, jakože opravdu až je to jako dovezdelný, je tady upřímně řečeno. Jo? Že ta změna a ta síla té expanze, protože ani invazní expanze, je mnohem jakoby větší, než by člověk čekal. Turan roční a je to tak jedna z těch časně květoucích severoamerických hvězdnic. To znamená, tohle je pozdrav od našeho velkého bílého bratra za velkou modrou vodou. Chcete se na ní podívat? Indiánská hvězdnice? Podívej. Tady byl dotaz, to je za modrou kytičku, to je náš domácí archeofit, hadinec obecný, který mají extrémně rádi hmyzáci, protože on má takovýhle květy, kterým se říká viany. Jo. Sléz lesní. Tohle je zastávka, která je pravděpodobně spíš víc pro dospělí, ale děti, hele, tak jak jsem mluvil o těch kytkách, které některý voně, některý smrdějí, tak si pojďte čuchnout tady k té krásný stříbrný kytce. Jestli vám schválně se, musíš tomu čuchnout taky, Rozo, čuchni si. Je schválně se vám to voní, voní ti to? Voní nebo smrdí? Voní vám to, jo. No, tady ta kytička se jmenuje Peleněk Absint. A tu mají rádi spíš potom dospělí. A to v případě, že jdou minimálně měsíc máči v tom koncentrovaném lihu. A pak se tomu nápoji říká absint. No. A teďka tady ukážu jeden notoricky známý strom, o kterém toho možná spoustu nevíte. Je to trnovník akát, který tady stojí za mnou. Nejslavnější a naše invazní rostlina, možná jedna z nejstarších. Strašně hezky voní a kvetou, ale začala by pěstovaná z velké části proto, že byla hezká, potom, že jí mají rádi včely. A potom, že dokáže strašně rychle zarůst nějaký holý území. A kdysi dávno, když ještě místo tramvají jezdili po Praze parníky, tak vlastně ty kapitáni těch parníků měli problém s tím, že jak ty svahy té Vltavy byly holý, tak do nich se pořád sejkal štěr, kamení a bahno a ta řeka se zaplňovala, až se to lodí v těžce nedalo jezdit. A je napadlo, že vlastně by nebylo špatný ty holý břehy něčím zalesnit. A proto se osázeli v tom Vltavském kanionu obrovské množství akátu, který tam straší do dneška a dělá těžkou hlavu ochranářům a krajinným ekologům. A ta populace toho akátu je už tak obrovská, že tenhle ten druh se k nám u nás šíří už naprosto spontánně a leckde v těch teplejších částech Čech. Takže tady je jeden za náma. A zajímavostí je, že to je podobně jako všechny bobovitý, tak ten akát neroste v té půdě sám, ale má vlastně na kořenech obrovské kolonie bakterií, které mu pomáhají na tom místě přežít. Lépe začíná fixovat vzdušný dusík a tam mu potom dodávat. Proto jsou ty akáty schopné vyrůst třeba na úplně holý písčitý půdě, prakticky bez jakéhokoliv dalšího substrátu, protože se dokáže opatřit ten dusík, o kterém už tady byla řeč před chvilkou, dokáže se opatřit ze vzduchu. Nejstarší akátový lesy u nás už mají opravdu těch 350 let a jeden takovej třeba můžete vidět pod Barandovem na Barandovských terasách, samozřejmě já přesně nevím, jak je starý. Víte, že kytky dokážou i cestovat, že se dokážou na člověka nalepit jako na autobus. Takže ten ninja, stále se dokážu. Tohle jsou lopuchy. Oni mají na konci to květenství takový zahnutý háčky a těma se jako takovýma ručičkama chápavýma přilepí na cokoliv, textil, chlupy, na psa se dokážu krásně přilepit a dokonce to má latinský název, říká se tomu antropochorie. Víte někdo, čí to je hnízdo? To je hnízdo straky.
o který jsme už dvakrát mluvili, takovýhle veliký hnízda si stavějí. Si všímejte, kolik těch stračích hnízd všude kolem je, na všech stromech, tam, kde byste je nečekali. Takovýhle velký hnízdo, nedá se to s ničím splíst. Tohle to už je starý opuštěný hnízdo, ale ty hnízda, ve kterých ty straky jsou, tak se poznají ještě podle toho, že mají z toho proutí takovou střížku jako nad sebou, aby byli ty ptáci ještě víc chráněni. Některé kytky dokážou růst takhle takových hrozně divných místech, jako jsou takovýhle spáry mezi dlaždicema. A ta nejzajímavější, co tady, a jsou to speciální kytky, tak snášej sešlap, snášej takový tvíky, teploty, tady se tady bývá hrozný teplo na tom chodníku, že to svítí sluníčko. A zase třeba v noci docela velká zima. A nejzajímavější kytka, co teďka můžeme najít, je tady tam úplně maličká mrňka, která se česky jmenuje skalenka poléhavá. A je to kytka, která je zvyklá úplně na cokoliv. Roste od takovýchhle měst přes různý skály a dokonce to je jeden z mála druhů, který třeba rostou na severním pobřeží Antarktidy. Přirozeně. Má obrovskou ekologickou amplitudu, to znamená, že je schopná růst prakticky úplně kdekoliv. Má centimetr nad povrchem té půdy je prostě dead zone, kde jakoby všechno na to bude jako sešlapaný, zničený. Že? Všimněte si ještě tady toho pásu těch křovin, to jsou místa, které jsou strašně důležité pro různý druhy ptáků, který tam hnízdějí. Pro spoustu ptáků je to vlastně jediná příležitost, kde si můžou v tom městě postavit hnízdo. Takže třeba různý druhy pěnic nebo i kosové. A vrabci sice takhle v tom křoví nehnízdějí, ale zase tam strašně rádi posedávají celý ty hejna v takovejhle hustých porostech. A jim úplně jedno, co to je, hlavně, aby to bylo dost hustý, aby tam ty hnízda byly ukrytý před nějakýma nepřátelema. Teďka bohužel, kdyby jsme sem přišli před měsícem a třeba v 6 ráno, tak by to tady žilo, zpívali by tady všude ty ptáci. Teď už většina z nich je vyhnízděných a už nespívají. No. A pojďte asi dál trošku do stínu, protože tady je to teda hodně žhavý. Tak jo. Já se jmenuji Eliška, pracuji tady v komunitním centru asi 3/4 roku a teď se starám o volnočasové aktivity tady v centru. Já se jmenuji Denisa, jsem tady peer pracovnice a jsem tady 5 let v této organizaci. Tak, super. Kde se vlastně nacházíme? My jsme v denním centru pro ženy bezdomova. Napadlo nás, jak to uvést, možná takovou otázkou. Vy jste procházeli Prahou vlastně a všímali jste si rostlin a zvířat, které jsou vlastně často pro většinu lidí nějakým způsobem neviditelný nebo lehce přehlédnutelný. Tak jsme nějak chtěli vlastně přivést pozornost k tomu, že často se stává, sem chodí ženy, které nemají vlastní bydlení, nemají žádný domeček, kam by se mohly schovat a žijou na ulici. Často třeba můžou sedět někde na lavičce, nebo se třeba spí ve stanu. A občas se prostě stává, že tak my prostě kolem nich procházíme a vlastně je ani nevidíme. Někdy to může být i záměrem pro ženy, co jsou takhle venku, být vlastně neviditelná. Protože tam hraje určitě velkou roli i stud, že se za to ty ženy stydí, že zůstaly vlastně takhle na ulici, bez pomoci, bez prostředků. A právě naše komunitní centrum je místem, kam ženy, co nemají vlastní bydlení, můžou přijít od pondělí do pátku a nějakým způsobem si tady odpočinout, nějaký základní věci si obstarat, ať už je to prostě sprcha, nebo je to jídlo, nebo je to prostě jenom nějaký kontakt, nebo je to nějaká... Oblečení nebo něco. Oblečení taky? Přesně tak. Oblečení nebo hygienu. A vlastně, takže to jsou tady ty základní věci, co jakoby prakticky vydáváme, ale má to právě i nějaký přesah, že se tady vlastně snažíme budovat místo, kde si vlastně ženy, co sem přijdou, můžou odpočinout a cítit se tady právě nějakým způsobem dobře a cítit se viditelný.
Máme tady pravidelný zahradnický čtvrtky, kde každá žena může přijít a nějak se vlastně zapojit do těch prací. A společně to tady tvoříme k obrazu svýmu. Tady ta zahrada je nějak vystavená na principu permakultury, takže my třeba první věc, co jsme tady nějak společně dělali, bylo taky nějaké pozorování. Že vlastně jsme nechtěli vzít jakoby tady nějakou věc, která by sem nehodila a nějaký jakoby sem nacpat, ale třeba to, co jsme pozorovali. Pozorovali jsme třeba sluníčko, jak jde a kam vlastně padá. A podle toho jsme rozhodovali o nějakém umístění, třeba kde budou kapradiny a kde spíš budou záhonky na pěstování zeleniny. A další důležitou věcí je, aby tady ten prostor byl nějak opravdu jako otevřený a příjemný pro všechny. Takže co se třeba týče tamhle vzadu, ty dřevěné konstrukce, tak to jsou vyvýšené záhonky, kde teda ještě zeleninu zatím nemáme, ale jsou právě takhle vyvýšený, aby třeba se o tu zeleninu mohly starat i ženy, které se třeba nemůžou ohýbat, protože k nám chodí i ženy starší, tak aby každá opravdu tady mohla se nějakým způsobem zapojit do práce. A ještě to teda, je to pořád v procesu, ale taky velký důraz kladem na to, aby tady byly různé zóny, vlastně, kde si každá žena může vybrat, kde si jí dobře odpočívá. Ať už třeba je to, některá žena má radši být víc na sluníčku, víc ve stínu, sedět v křesle nebo právě sedět třeba na obrubníku, aby opravdu tady bylo velká škála a paleta možností, ze kterých si tady každý může vybrat a cítit se dobře. Přibliž, já jsem ho nikdy asi neviděla. Má takový kulatý, dlouhý to těličko, nebo kulatý? Oválkový, tak nakle si oválek. Toho, čeho by si dneska chtěl být schovaný? Za nějakou ptičku nebo za nějakýho brouka, kterýho si třeba potkal na té cestě. My jsme tam našli to. Já nevím. A stopes tu byl asi takový velký bodlák, kopatý. Tak to je, to se asi nebudu mít takový velký kopatý, ale my jak jsme nevím, kam nám. Tak, přineseš mi ještě ten pastelku nebo tu voskovku, jo? Aby si na to mohl nakreslit. Tak, skvělý. Teď mi pojď k tomu něco říct. Ty by si rád byl celý tenhle celý biotop. Něco z toho? Kos. Ten kos. No to je paráda. Takže jsi taky tu voskovku nějakou, aby jsme to dobře překreslili na ten papír. Jo, to bude ta jedna černá tečka, výborně. Ale neuděláme nejdřív to, že to nakreslíme celý červený a ty potom nám tam uděláš ty tečky. To by bylo co, že bychom vzali velkou barvu. Hele, to bude velký. Kdybych ti vzala velký štětec a velkou červenou barvu a ty si tohleto celý natřeš červeně. Ta už je velká, to je pravda, ale... A dlouho nohou to. Ale jak